Já vás zdravím, ahoj, tady Jumbo pro Bestečí, dneska tady mám Michala Kryška, ahoj. Ahoj. Jsme tady hlavně před zápasem čtvrtfinálové série, před, protože ještě není ani jeden nás smutný. Prosím tě hnedka dopředu gratulovat se k českému poháru, k titulu. Ty jsi řekl na sociálních sítích, že to je poslední, co ti chybělo v Čechách vyhrát. No. Takže tím pádem máš všechno, ať už český pohár i... Teď už český pohár, ano. Český pohár, mistrovství ligy, vlastně extra ligy a tak dále. Než tady to jmenovává, což je teda úspěšný. Co si vybavíš z těch, řekněme, úspěchů jako fakt, že třeba si jako... Než tohle mě fakt překvapilo, nebo bylo dobrý, nebo... Ale já to takhle jako, já to mám rozdělený jakoby do víc věcí. Za prvý uhráli jsme třeba s Příbrami, jsme uhráli bronz, což bylo po nějakých 10 letech nebo to, a to Příbrami má skoro cenu zlata, takže to bylo jako hodně velký úspěch, no a pak samozřejmě první titul, no, Budík, tak jo, určitě. Tam už si hrál vlastně na účku. Tam jsem hrál na účku. Tak, to je druhý. Více méně všechny ty úspěchy mám na účku. Jo. Tam je ten přerod mě hodně zajímá, že já si tě z mládežnických reprezentačních kategorií jsme hráli spolu. To už je dávno, no, ale to tady nebudeme rozobírat, jsme pořád mladí kluci. Kdy tě z toho bloku a kdo, jak to myšlenka vznikla, přiřadili na účko? Ale vzniklo to vlastně v Příbrami, kdy my jsme víceméně neměli účko a furt se tam točili smyčaři a nebyli jsme nějak, samozřejmě občas je našel, občas ne, ale nebylo to takový. A vlastně s ním přišel Honzátko, který mě trénoval v té době. Tak samozřejmě víš, že já jsem vždycky na tom středu víc útočník než obranář. To asi jo. Tak řekl, že to zkusíme. Jeden zápas, ten nějakým způsobem vyšel, řekl jenom vyskoč a bouchej. A víceméně se to tak osvědčilo a už jsem tam zůstal. Řekl bys to jako radu univerzálně nebo útočníkům obecně? Že mi to přijde jako jednoduchá, dobře aplikovatelná rada, ale určitě jako, zatím je víc. Jako je to jednoduchá rada, no a já mám ještě řekl výhodu, že jsem celkem splachovací, takže jo, když mě tak mě hodili a blab, že jo, tak když jsme zablokovali, tak se víceméně jako nic nedělo, nebo to, co jsem ušel dál, no co tam to, no. Nevím, jestli to úplně rada teda, ale podařilo se. Tak účko má útočit, že? Jasně. Si myslím, že účko spíš za mě není, řekněme, univerzál, ale útočník hlavně především. Jasně, ty jsi potom šel i ven, tam jsi byl kde a jak dlouho? Ale byl jsem v Německu, v Gießenu, to byl vlastně tým, který vystoupil z druhé ligy, do Bundesligy, a byl jsem tam jenom jeden, bohužel jenom jeden. Jo, vzpomínáš na to v dobrým, nebo že... Určitě v dobrým, tak mě to trošku mrzí, že jsem tam jako celkově zahraničí nezůstal díl, ale protože jsem to viděl, vypadl jsem tady z toho našeho českého rybníčku a mě to docela obohatilo, musím říct. Taková zajímavá zkušenost to byla pro mě. Jo, mám vlastně taky jenom roční, ale každá zkušenost tomhle dobrá. Myslím si, že to je hodně o timingu, kdy ten hráč jde ven. Někteří to uspěchají, někteří nejdou nikdy. Já jsem šel ve 30, protože jsem se řekl, právě byla tohle nabídka na stole, že jsem si kdy jindy než teď. A jako měli to určitě, aspoň jsem se zkusil, říkám, že to nevyšlo jakoby na delší angažmá, ale co se dá dělat. Dobře. Závěrečná otázka, co máš ty jako nějaký svůj, už tady trochu jako padlo to, jako mladší, co můžeš, a že jsi splachovací, ale něco právě třeba jako pro mladý zase útočníky, nějaký poselství pro mladý, co by šlo. Poselství, to je... O co máš ty jako třeba rituál nebo něco, na co ale se soustředíš? Ale co se mi jako, měl jsem, nevím, když jsem byl mladší, tak nějaký talent jsem jakoby měl, ale když se prostě ten talent jakoby ne... Když tomu nepřidáš nějakou hodnotu, tak jde to k ničemu. Já jsem na to dřív dost řešil, že prostě jo, skáču, dařilo se mi celkem, jo, pak přišlo nějaký zranění a už jsem si začal o sebe víc starat. Určitě se teď mnohem víc starám o své tělo a rozhodně tvrdá práce. Prostě dřina tréninku, přidávat si
to nikdy není na škodu a ono se to nikdy vrátí. Dobře, děkuji, já myslím, že tohle je úplně vyčerpávající, takže ať se ti daří, dneska ještě úplně nemusí. No to mi ale... taky nemusí úplně. Každopádně hodně štěstí ve hře a v životě. Ahoj. Čau. Pecka.